My jsme tuto akci připravovali několik let s tím, že jsme si plně vědomi toho, že to je největší náměstí na Praze 7. Rekonstrukce tohoto náměstí byla iniciována tuším v roce 2009, kdy jsme byli osloveni brazilskou ambasádou a brazilským umělcem Romerem Britem, že by chtěl Praze věnovat jednoho ze svých motýlů, které jsou umístěny v Paříži, v Tokiu, v New Yorku. A dostali jsme tuto nabídku, kterou jsme přijali, a i toto byla jedna z motivací rekonstrukce tohoto náměstí. Je to totální revitalizace v podstatě, nejen zeleně, samozřejmě bude zachována zeleň v tom rozsahu, nebo respektive zeleň ta zase, která má hodnotu, bude doplněna, budou zrevitalizovány povrchy, budou doplněny oddechové lavičky, kompletně mobiliář celého toho prostoru, dále bude řešeno doprava, parkování, aby celkový ten prostor vybízel i řidiče už svým charakterem k tomu, aby přes tuto část neměli vůbec chuť ani snahu jezdit nějakou zvýšenou rychlostí. Nám se touto rekonstrukcí podaří poněkud oživit toto náměstí, kde v poslední době máme trošku problémy z hlediska bezpečnosti, s různými nekalými živly se zde potýká městská policie. My bychom rádi, kdyby to náměstí tím sklidněním a tím otevřením se veřejnosti dostalo jakýsi ráz toho centra zdejší čtvrti, a chceme, a je to v plánu, tady také mít druhý vánoční strom, protože ten první je na Štrosmajerově náměstí a zde by měl být druhý vánoční strom pro Holešovické. Určitě by stálo za zmínku tady připomenout, že skutečně v rámci misí Agendy 21 jsme umožnili občanům, aby se podíleli na tom, jak to Ortenovo náměstí a hlavně ta parková úprava bude vypadat. Proběhlo jak setkání na místě, kde nějakým způsobem architekti připravovali studii, tam se zakomponovaly návrhy, pak proběhlo několik setkání ještě na radnici městské části Praha 7, kde občané měli třikrát nebo čtyřikrát ještě možnost doupravovat a podílet se na tom, jaké labičky by tam měly být, a samozřejmě ještě měli možnost přes internet posílat svoje návrhy. Takže to zapojení veřejnosti bylo skutečně ve velkém časovém prostoru a byli jsme rádi, že veřejnost to přijala ve velkém počtu.